Já vás vítám dneska tady. Jsem rád, že jste přišli. A aby to mělo nějakou úroveň, aby to nebylo jenom, že jsme se sešli, to bychom mohli i někde jinde. Jo? A protože dneska je tak, nebo letos je to takový rok, který by to mělo být plus minus 200 let, kdy naše předkové odešli přímo odsaď, tak bychom si o tom mohli trochu popovídat. Nechci, aby to byla přednáška, ale spíš taková debata, každý si něco pamatuje a trochu historie zpátky, aby jsme si řekli, jak, odkud přišli a co, aby jsme na ně zazpomínali a aby to byla taková památka na ty naše předky. Jo? Já jsem se tady trochu historie, většina něco každý ví, ale spousta věcí možná nebudete vědět, takže když to vezmeme zpátky do historie, tak v 18. století v Banátu Turci, tam byla válka, to asi Jirková ví lepší, že jo? Nevíš. Nevíš historii, jo. Vím historii, ale lepší ne. Tak Rakousko-Uhersko, Banát byl v Rakousko-Uhersku, jo, a válka v podstatě řádila až na hranicích Rakouska-Uherska, že jo. Dneska víme i na Heleně, to jsem tady někde se dočet, že tam byli Turci, že tam nechali nějaký zlato a tohle, že jo. Takže Turci, koncem toho 18. století skončila válka a protože ty hranice byly, jak už tam lidi nebyli, že jo, po té válce, že tak oni to potřebovali znovu osídlit, protože tam potřebovali dřevorubce, dřevo, začali tam jezdit lokomotivy, tak potřebovali uhlí, že jo, tak potřebovali to osídlit, tak postupně tam vytvářeli vesnice, že jo, a to bylo na celých hranicích Rakousko-Uherska, že jo? I nahoře, jakoby v Ardealu, jo? Ale tam byli spíš Němci, Maďaři, jo? A začalo to právě na konci tady 18. století a na začátku 19. století začalo osídlení tady toho jihu, takže Češi byli v podstatě poslední osídlenci tady těch, takže oni přišli do těch nejhorších podmínek, jo? Na ty nejhorší místa. Jo? Takže v roce 1820 nějaký generál Schneller, který byl v Karanseveš vedoucí nějakého pluku, ten dostal nařízeno, aby zorganizoval tady o to z Čech a přivedl tam lidi, aby založili vesnice. Ten se spojil s nějakým Magyarli, to byl nějaký dřevorubec, nějaký kremě v Oravicích, tak oni dohromady to zorganizovali, takže v roce 1820 první pár rodin na zkoušku vzali tady z Čech a přivedli je na Svatou Helenu. Dnešní Svatou Helenu, jo. Ale první tam přišlo jenom na zkoušku v tom roce 1820, jenom pár rodin. Pravděpodobně, aby to tam i trochu připravili, jo. Ale organizovalo to vojsko, že vojáci to tam jim pomáhali. No vidíš. A v roce 1823 tak přišel první ta várka lidí, kteří to a založili první dvě vesnice, Svatou Helenu a Elisabetu, jo. Myslím si, že to byly dvě vesnice, protože byly tam jak katolici, tak evangelici, jo. A že ten grof to pomenoval po jeho dcerách, jako Elisabeta a Helena. A Helena, no. Já mám za to, že když v tom roce, protože já jsem někde i čet, že Bieger byl založený za to, byl založený i v roce 1823, jo? Ne, to je chyba. No takhle, možná to je chyba, ale já jsem se to spojil s tím, že přišli v 1820, přišli na Helenu nějaký, aby to tam připravili, tak v tom roce 1823, když tam přišli tady ti, tak pár rodin vzali a přivedli je na Syrinu. Jo. Přivedli je na Syrinu. Tam už, tam byla cesta už udělaná, protože vojáci to tam je připravený a na Syrině už se dělali průzkumy ohledně uhlí, tak oni je tam přivedli, aby připravili zase prostor pro další lidi. Jo. Takže za tři roky, v roce 1826, odsaď odešlo 17 rodin. To byla první velká vlna, ty knížky, co já. Takže odešli odsaď, jo, představuju si, protože tady kolem dokola do Mažlic, zítra si tyhle ty vesnice projdeme,
ty rodiny se, já si myslím, že se sešly v Domažlicích někde na náměstí, tak zítra si to tam trochu, nebo později si to na to vzpomeneme. Myslím si, že byli, protože 3 kilometry nad Domažlicí je poutní místo Svatý Vavříneček, tam možná taky byli, takže vždycky na těch místech, tam určitě byli, než odešli, jo? Ale na náměstí se pravděpodobně rozloučili s rodinama, že jo. No. A takže odešli těch 17 rodin, jo, a už založili, protože když tam přišli, tak už nešli na Syrinu, ale šli, jmenoval, já jsem tam někde četl tady v té knížce, Pojana Bíger se to jmenovalo. A založili tam i tady ty rodiny, které už byly na Syrině, pravděpodobně, protože tam už to bylo připravené na těžbu uhlí, tak je posunuli vejš na tu Pojana Bíger. Jo? A tam založili těch 17 rodin Bíger. Jo? No. On si říká, že ta Pojana byl zrovna na Škrchu. Tam bylo světlina a všady kolem byl les. A, takže když tam přišli, tak prvně se instalovali na tom Pojánku. Jo. A na ní zemřela jedna žena, která se jmenovala Etelka. A tu hned tam i zakopali. Jako. Mm-hmm. A to ostal hřbitov. Až takhle zbyt. Mm-hmm. No. Takže během potom, já nevím, jestli v tom roce 1826, jestli se založili ještě jiný vesnice, ale no, zakládali, se, ale během tady těch 10 let, 1820 až 1830, se založilo 13 vesnic. No, jo? Gerník, Helena, Poňáska, a tam bylo někdy na Poňáska. Jedna z, i vedle Aniny byl Steierdorf, to taky byl, jo? Jenomže to bylo poněmčený, já mám takovou historku tam, že já jsem tam byl ve škole a jsem šel tam s kamarádem, on se učil na kytaru, tak já jsem šel s nějakým dědovi s ním, že ten se tam učil, jo. No a přijdu tam a já se mu představím Schneider Wenzel, jo. A on na mě hned německy. Německý, jo. A já říkám, pardon, já mám německý jméno, jsem Čech. No a on říká, no tak to já se jmenuji Ružička, jsem Němec. Jo. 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 Takže Němeček. Němček, on tam říkali, no a byl Němec. No, no tam český, bylo, no. Tam bylo český, jako, tam byly český jo. Jména. A no. oni jako uznávali, že jsou Češi, dokonce tam kamarád, který byl, říkal, že jeho babička, i když byl třeba, když bylo čítání lidu, a tady se, tak ona si říkala, že je Češka, i když jako česky jo, neuměla, ale jo, je. Oni se poněmčili tam, jo. Jo. Takže, pak ty vesnice zanikly, zůstalo jich 6, že jo. No. Ale protože oni, když tam přišli, tak viděli, jaké jsou tam podmínky, tak protestovali, chtěli se vrátit a takhle, že jo. No. Takže ta armáda to zavřela a až do roku, zhruba do roku 1950 se nesmělo v podstatě opustit vesnice. Oni nesměli jít na jinou vesnici nebo nikam. Nic. Oni byli sklídaní od té armády, protože se báli, aby se nevrátili. Podle, jak jsem slyšel, že když by dezertovali, to bylo jako dezertce a dostali bytí. No. Bytí má zady. To není divu. To byla streng, to byla zákon. Nebo je to taky, no. No. A zhruba kolem toho roku 1950 se to uvolnilo, jo, a začala migrace mezi vesnicama. No. A za to si myslím, že, když jsem říkal, že pár rodin z toho, v tom roce 1923, když se přišlo na Helenu, že přišli i na Bíger, protože v tom roce, tady od toho 1926 až do 1850, bylo tam pár rodin evangeliků. A ty se přestěhovali na Helenu, jakmile, protože tady byli potlačovaní mezi těma katolíkama, tady mezi těma chodama. Když katolíci udělali ten kostel, tak ty evangelíci se jako cítili, že jsou jako trošku odmršťovaní. Jako potom se odstěhovali, jak říkáš, na Helenu. Na Bígru byli jenom katolíci. 1850 byl asi tak důležitý, protože tím, že se to uvolnilo, tak přišli do těch českých vesnic dva faráři nebo kněží z Čech. Na Helenu to byl Jindřich Šlogl a na Gerník
byl František Unzeitink. Unzeitink, jo. To jsou Češi jak poleno, že jo? Tak díky jim, protože to ten František sepsal, udělal takový seznam, když přišel v těch vesnicích a napsal tam, odkud přišli, ale takhle. Není to kompletní, protože už asi ta stará generace už zemřela a už tam byly jakoby nová generace, už to bylo pomalu 30 let, jo. Spousta lidí už ani nepamatovali, odkud přišli a už si to pletli a takhle, jo. Ale zase díky tomu, že to sepsal, tak my tady dneska sedíme, jinak bychom nevěděli, odkud jsme přišli, jo. Takže to je tady ten seznam. Je to komplet, je tady i děrník, takže ti pak řeknu, odkud pocházíte vy, jo. No, a budeš překvapený, odkud pocházíš. Ty krása, to je zajímavé. Budeš překvapený, jo. Tak. On to sepsal, no, ale nevědělo se o tom, až nějaký doktor Špoula chodil, ještě on nebyl doktor, on studoval, jo, chodil někdy v 1989-80, chodil po těch vesnicích, jo, ale byl to takový vandrák, fousatej tohle. A na Gerníku se kamarádil s Maškem, no a Mašek mu ukazoval, jak našel, když se maloval kostel na Gerníku, tak někde zapadl nějaký sešit. A tam to bylo v němčině sepsaný tady ten seznam. Jo? No. Tady ten Špoula, protože za 2 roky dělal diplomovou práci, tak udělal si právě tu diplomovou práci, mám ji tady v Kocenu. Jo. A bylo to na Češi, který přišli do Banátu. Má to tam všechno sepsaný hezky, ale to je to nejdůležitější, že to všechno přeložil a máme to tady jakoby to, takže díky tady tomu Špoulovi to tady teďka taky. Já to mám ofocený od Vilmy Vykový. Tenkrát to dávala, to bylo hned v 90. letech, tak že prý to se nesmí, jako ona mi to dala jenom tak, ale je to jakoby chráněný. Zjistil někdy v roce 2000, že tady doktor Špoula byl ředitelem zoologické zahrady v Praze. Tak já mu volal, říkal jsem mu to, jsem se optal, tak on mi jako povolil, že můžu si dělat, co chci. Jo, takže to můžu teďka, můžete to vidět i vy tohle. Jo? Takže podle toho potom si to zjistíme. No a já vám budu říkat zítra, jak to uděláme a tím pádem vám řeknu i odkud každý pochází. Jsem tady koukal, ještě jsou mimo, který tam přišli na Bíger v tom roce 1850. To nejsou ty, kteří tam přišli, těch 17 rodin, ale pak se tam přestěhovali, takže když on dělal tady ten seznam, tak se tam ještě nebyli. Byli tam mimo, byli z Tábora nějaký, byli tam, počkej ti řeknu, Zahořany, Velká Dolna a Janovice. Janovice a byl to nějaký Pěčka. Jo. Takže můžeš se toho chytit, že jo? Co když nějaký prapraděda byl Pěček nebo Pěčka? Táta mi naradil Kučeru, že Kučera něco o tom ví. A no ale hele, tady to údajně dlouhý pocházejí z uhlických Janovic, což no to je od nás 25 km, kde bydlíme my, no ale od Kolína. Oni jsou možná jí. Takže objedeme ty vesnice, ne všechny, ale ty vesnice hlavní, že jo? Takže nejbliž tady podle toho, jak tady udělal ten Špoula mapu, a je tady vesnice Klíčov. A to se jmenuje Starý Klíčov. A on tady namaloval Klíčov někde u Plzně. On tady namaloval, a Klíčov napsal od Plzně. Tak já jsem furt říkal, kurňa, jak to, že všichni jsou odsaď a najednou tady Karban a Svoboda jsou tady od Plzně. Jo? No a pak jsem zjistil, že de facto je to chyba, protože to ten se jmenuje Starý Klíčov a je to tady 2 kilometry odsaď. Jo, takže zítra bychom začali, že bychom zajeli do toho Starého Klíčova a tam od pochází Pelnař, Mareš, Karban, Sokol, Svoboda a nějaký Vauronek, který už na Bigru nejsou. Takže, no a oni, ten tady Klíčov nemá hřbitov, nemá kostel, je to menší, ale je to v podstatě spojený s Mrákovem a tam je kostel, tam je Krchov, takže tam si můžeme zajet. No, takže pojedeme potom do Mrákova. A z Mrákova je Fošt a
a nějaký Forst. To možná, to asi Pletina furt Forst to je asi, že jo. No, já jsem pak tady napsal, že pojedeme do Domažlic na náměstí, jo, možná nahoru na to poutní místo, ale tím, že Liduška říkala, že v neděli budou tady oltáře a tohle, tak už pojedeme až v neděli na to náměstí do Domažlic a uděláme to, aby to nebylo na dvakrát, že jo. Jo. Takže tohle to můžeme vynechat a pojedeme do Trhanova, tam je zámek, tam je taky Krchov, jo. A je tam ta právě ta hospoda u svatého Jana, kam bychom, jo. Ten Trhanov je spojený v podstatě s Chodovem, no. A z Trhanova není jako nikdo z Bígru, jo. Ale z Chodova jsou Mlezivové, Schneiderové a Schweinerové. Tak slyšíš? Tak žádný Gedničák, že seš. Teď viděl, jak je kolem. Takže tohle to je Barbora Schneiderová a to byla sestra našeho praprapra, který odešel odsaď, jo. A jak se jmenoval ten praprapra? Jakub. Tak. Jakub Schneider. A praprapraděný babička, Jakuba. Jeho sestra byla Barbora. Všechno ji tady nechal, to bohatství, co tady měl, a šel do baráku. Tu chudobu, kterou tady měli. A šli do ještě chudšího baráku. Opravdu, když se tady podíváš, tak nejstarší je toto tady. Jedna část na Gerníku taky pochází z Chodova. Jo? Malá strana. Ty, co přišel na malé straně, ty jsi bydlel na velké straně nebo na malé straně? Jako nahoru, na velkou stranu tam. No, to ne, potom se to měnilo. Tady. Jasný. Ale tady píše, že na malé straně. To se... je z velké strany, to je správně, no. No ale na malé straně. Čekej, napřed předkové dědo a babička bydleli tam dole, jak říkáš ty nikde tam dole, v tý, na malé straně, pod malý, oni říkali, já nevím, jak to tam říkali, furt po malé straně a dole tam. A pak se každý přestěhoval, no, kupovali baráky, jak se to... Pak ještě tady vedle potom je... Pokud tam budeme brzy, já nevím, jak nám to, tak se pak můžeme po těch vesnicích klidně časově, jak nám to půjde. V Klenči pod Čerchovem, jo, tam je Krchov, tam je Jindřich Šimon Bár. Nevím, jestli vám někdo něco říká, Jindřich Šimon Bár, to je největší spisovatel tady Chodska. Byl to kněz a 10 let působil u nás v Ořechu na faře. A u nás o řeku na faře máme, máme spolek Jindřicha Šimona Bára a Anička je předsedou. Ne předseda, ale hned pod sekretář. Je jich tam asi 5 nebo co. Já jsem se tam spal, mě tam nezal. Úplně potřebuje ženy tam. Levný pán to řekl. A tady je potom v tom Klenčí pod Čerchovem je kostel. Jestli to byl otevřený, nevím, je to kostel svatého Martina. A já jsem tady v neděli v 9.30, tam je mše, ale na to už asi nepůjdeme, protože budeme na tom náměstí, že jo. No. Pak můžeme vyjít nahoru, nad Klenčínem pod Čerchovem je socha Jindřicha Šimona Bára. Je tam hezká vyhlídka. A potom je tam ještě pomník Koziny. Kozina, to byl velký revolucionář tady, že jo. Jan Kozina. Jan, on byl Kozina to měl přezdívku, on byl Jan Sladký. Jo. On byl Jan Sladký, jo, a oni mu říkali Kozina, tak oni ho pak popravili, že jo, tak on řekl tu slavnou... Flaminger. Tu slavnou větu do roka a do dne. Jo. A ono prý se to splnilo. Jo. No pak ještě mám jenom takhle, že pod Zámčí, to je taky jedna vesnice tady, tam jsou Hamatové, jo. Potom ze Stráže, tam je Soukup, pak je Mlíneček Kavka, no a pak je Vochoc a ta je na Bígru se říkalo, jak byl Seček Picka, jak jsem říkal, jak jsem jim přezýval? Hockej. Lhocký. Lhocký. Tak, no a víš, proč jsi říkal Lhocký? Že pocházeli z Lhoty. Chodská Lhota, no. To je tady Chodská Lhota, tak tam od ty pochází Lhocký nebo Lhocové. Takže tady to jsou ty rodiny, jinak jako
které tady jsou dlouhé. Takhle, můžu, ale... Ty jsi nebyl dlouhý. No tak to je asi všechno, takhle trochu ta historie tohle, jo. Já si myslím, že jako to ty naše předkové zaslouží, že za 200 let, já si myslím, že 200 let tolik bígeráků tady na Chodsku nebylo pohromadě, jo. Takže díky, že jsme se tady zase takhle sešli, zaspomínali. Myslím, že to je malá událost pro nás. Velkého významu si myslím, že je to 200 let. Já mám připomínku, že mohou nás být víc. Protože už jsem někde slyšel, jakože jo, Hleňáci organizují něco na Hleně a my honem dřív nebo takhle. No, tak já jsem říkal, no tak když už, tak možná to, aspoň jsem si říkal, teď už bude takový ten moment, že budou do Chodska. A říkám, když už, tak na Chodsku, sejdeme se bígeráci, jenom jsem to takhle, jednou takhle Adamovi řek takhle to. Loni jsme byli v Hajku, byl tam i Pelnař a Adam přijde s tím, říká, no tak co, uděláme to Chodsko, no, tak jsme to dali dohromady a zaplať pánu jsme tady, no, myslím, že... No a my jsme rádi, že jsme tady. Děkujeme, že jste to tak organizovali a přišli a děkujeme našim předkům. Celou připomínkovou akci jsme ukončili tím, že jsme se zúčastnili mše svaté v chrámu na nebevzetí Panny Marie v Domažlicích. V našich modlitbách jsme prosili za všechny ty, co do rumunského Banátu před dávnými časy odešli. Zúčastnili jsme se taky pochodu, který se konal v úctě těla Páně, nebo se ještě tomuto svátku říká svátek oltářů. A krásné domažlické a chodské kroje nás samozřejmě nesmírně potěšily. Eucharistie je pramenem naší křesťanské věrnosti. A vzájemné lásky mezi křesťany v rodině i ve společnosti. Zapomínají na své rodiče v jejich stáří. Prosíme tě, slyš nás. Na